Výzva na kanále, všeobecná výzva na kanále, tady Martin Belánka, Portable Dubová hora, v lokátoru Josef Neruda 69 Kvído Kvído. Break na Kamík. Pavle Rokycany, tady Martin Belánka, Portable Dubová hora. Slyším, Dubová hora. Takže já, Pavel Rokycany, Portable Kamík, lokátory Josef Neruda 69, Tomáš Svatopluk. Mám si tady pětka rádio. Jo, rozumím, tady je to trošku s šumem, ale každopádně beru tě tady. Tady Martin Belánka, Portable Dubová hora, v lokátoru Josef Neruda 69 Kvído Kvído. Jo, pobráno, úplně perfektně, úplně čistá pětka, úplně bez šumu, takže super. Dubová hora, a kde to je Kvído lokátor? No, asi od sebe budeme kousek, tady Plzeň Litice. No, tak to nebude tak zase daleko, no. Já tě tady mám úplně čistou pětkou. Já jsem vyrazil na Kamík, zkusit, jestli někoho tady slyším, ale to tady není moc vysoko, to je tady prostřek u Rokycana, je to tady takový zřícenina letohrádku. Všechno pobráno, tady na Boubíně seš pětkovým rádiem, krásný čistý spojení, pětkový rádio tady na Boubíně, takže já ti děkuju moc za spojení, ať ti to lítá, 7-3. Martin Brdy na kapitána, ahoj kapitáne, zdraví Martin Brdy, Portable Boubín a lokátor Jan Neruda 6-8 Václav Xaver, na tebe kapitáne. Break na tok. Pojď. Zdravím na tok, tady Martin Belánka, Portable Dubová hora, v lokátoru Josef Neruda 69 Kvído Kvído. Mike na tebe. Dubová hora, já jsem Venda Brdy, Portable Tok, Josef Neruda 69 Whisky Kvido, JN 69 Whisky Kvido. Jo, Vendo, pobráno, paráda. Přeju hezký svátky a ať se daří a děkuju za spojení. Ještě můj lokátor Josef Neruda 69 Kvído Kvído, to si asi pobral, tak jo, díky moc a mějte se tam. Děkuju, svátky a na kanále zůstává Venda Brdy, Portable Tok. Martine Brdy, tady Martin Belánka, bereš mě? Martin Brdy na Martina Belánka, ahoj Martine, zdraví Martin Brdy, Portable Boubín a můj lokátor Jan Neruda 6-8 Václav Xaver, na tebe Martine. Jasně, rozumím, děkuju za spojení, tady Martin Belánka, Dubová hora, v lokátoru Josef Neruda 69 Kvído Kvído. Přeju krásný svátky, ať se daří a ať to hlavně dneska lítá. Jasný Martine, všechno pobráno, trojkový a čtyřkový rádio tady na Boubíně, takže já ti děkuju moc za spojení, krásný svátky a 7-3. Jarda vtíš na Boubíně. Martin Brdy na Jardu Styš, ahoj Jardo, zdravím Martin Brdy, Portable Boubín a můj lokátor Jan Neruda 6-8 Václav Xaver, na tebe.
Taky zdravím do toho pralesa, tady z domovského QTH ze 4. Josef Neruda 69 od Petr a je to stěž domovských QTH. 5-9 pro tebe rádio. Jasný, všechno pobráno, rádio 3 až 4 tady na Bouvíně pro tebe, takže já ti děkuju moc za spojení, krásný svátky a 7-3. Martine, taky pěkný Vánoc, hodně v tom novým roce štěstí a ať se zase slyšíme. Tak jo, 7-3. Martin Brdy na Hříbka Hořovice, Hříbku zdraví Martin Brdy, Portable, Boubín a můj lokátor Jan Neruda 6-8 Václav Xaver. Na tebe Hříbku. Zdravím tě, Martine Brdy, pobráno rádiem 4, dneska je to překvapivě čistý z Boubína. Já Hříbek Hořovice, jsem narozeně máminka, Josef Neruda 69 Xaver. Ahoj to, stejně jako Hříbek, rádio 5, zdravím tě z Pavlova Strunce, z lokátoru Josef Neruda, 6-9, Franta Tomáš na konci a i tobě přeju krásné svátky a hezký nový rok a doufám, že příští rok se spolu slyšíme. Takže Buváku. Tak, kdo tam byl tady? Jarda Stíš, zdravím tě. No, taky tě zdravím. Já jsem se dneska nedostal na klesinku, tak to jsem teda venku, ale jenom horší se tady. Takže Josef Neruda 69 do Marie klasika. Zase jsem na mopeda a to asi budou jediný spojení dneska. No, já jsem taky říkal, že je to o týden, příští den jsou Vánoce, takže bych včera jsem nabil stanice tady, že bych někam cuknul, jenom že jsem měl takový nějaký náročný den, vymrt jsem, tak jsem to vzal, vykoupal jsem se a měl jsem si teplý čaj a udělám to. A mluvil jsem s Martinem Brdy a s Belánkou, ten je na Lidubové hoře tady nad Lidicem a mopeda jsem ještě neslyšel. No, tak Martina taky jsem tady bral do Horšic, jste na Boubíně. No, tak možná ještě ten to povede. A chvilku vydrží, jsem taky nějaký zmrzlej poslední dny, jo, to je to časy. Takže se mi moc nechce vede, ale přesto jsem šel, kousíček tady 300 metrů od baráku. Aspoň, ale dál už nepůjdu, přesně 3,5 kilometrů, tak to se nehrozí. Tak jo, ale díky za ozvání, pěkné svátky a na to uslyšíme zase příští rok. Break na Bubáka. To byla Bubáka, tady Bubák Zenček. Jo, zdravím tě Bubáku, Řenče, tady Martin Belánka, Portable Dubová hora v lokátoru Josef Neruda 69 Kvído, Mike na tebe. Já ti moc zdravím, já jsem Horšice, jako horší. A je to Josef Neruda 69 do Marie, České revíčka do Marie a Horšice máš? Jo, pobráno. Taky popřeju hezký svátky a hlavně zdravíčko. Hodně zdraví. Krásný Vánoce, svátky a nový rok. Příští rok naslyšenou. Takže díky za ozvání a měj se. Čau, Bubák Zenček. Jasnačka, rozumím. Děkuju moc a 7-3, měj se.